Cože? Co to bylo? Ale máme tady třeba litium a tam bavíme krát. To vidíš, že do fialová. To je taková červenou fialová. Ano. Převádá zelená, ale můžeme počkat, protože v podstatě rozdíl mezi tou kyselinou borovitou a tím litiem je ten, že ta kyselina borovitá, v podstatě bavící pálíte, tak v té kapalině. Když to u toho litia je potřeba, aby se nejdříve vyloučily krystalky toho té sloučeniny. A teprve až když ty krystalky se zahřejou, tak začnou bavit. Tak uvidíme. Nikdy nevíte, co můžete čekat. Můžete, nemůžete. Takže takhle, když to vlastně blafne, tak to pouze přikryjeme Petriho miskou. Jo, výborně, pojďte sem. Pozor, nalekněte se. Tak aby tam bylo hodně. Já se bojím. Co, máš všechny prsty, jo? Dělá. Matáno. To něco smrdí. Můžeš si v ruku držet? Vidíte, co to za chviličku udělá? Jo, přestane to. Jsme dělali něco na fyzice podobný. Tak, to není všechno. Ještě s tím můžu takhle všelijak dívat. A ty bylinky, ten píseček, ten půjde vždycky za tím magnetem. Vždycky, kamkoliv ho posunu. Takže vždycky půjde za ním. Kdo to tam naleje? Jo, jo, jo. Já prosím. Tak ty jsi byl první, tak to tam naleje. Opatrně. To rozleje. Opravdu nesmíte použít vodu, protože každý, když vidí oheň, tak si řekne, já na to klejstnu vodu, že jo. První, co máte po ruce, je sklenice vody nadřezu vedle sporáku. Takže když uděláte tu chybu, tak vám to asi ukáže, jak co by se vlastně stalo. Vzhledem k tomu, že máte kuchyň a máte malý prostor, tak tam vznikne velké množství vodních pár s vysokou teplotou a vlastně plameny. A místo pod tou kuchyňskou linkou, tak ty plameny se otočí proti vám, že vám to způsobí popáleniny. Takže já si vám teďka ukáže, když vezmete vodu, dáte to do toho hořícího oleje. Je to obyčejná voda a kuchyňský je olej. Můžem. Když to by se stalo v kuchyni, když byla voda a oleje.